Krásný den přejeme všem. Já velmi ráda přivítám Rumenka Ivanova. Ahoj, Rumenku. Ahoj a dobrý den. Našeho oblíbeného jasnovidce. Diváci si tě vyžádali. Nejenom proto, že tě mají moc rádi jako člověka, ale protože poprosili, abys jim vyvěštil, jak to bude příští rok, 2016, jestli sem vlítnou do Čech teroristi a tak dále a tak dále. A jestli bude nějaká třetí světová, se říká, ano, slibuju, pozvu Rumenka, udělám s tím rozhovor, řekne vám, co a jak. To jsem rád a neočekával jsem, že lidé tak reagovali dobře a to mě potěšilo velmi, ale... Když oni vidí, že jsi úžasný človíček. Jak to mám začít prostě? No to je A chceš nějak zhodnotit tu situaci, co se teď děje, jakože teda my jsme na konci roku 2015 a máme za sebou nějaký takový ty teroristické útoky a tak dále a docela nejistou situaci v Evropě a v Arábii blázinec, když to řeknu úplně lidově jednoduše. No já začnu jinak. Nepotěším Češi, že český národ, že bude válka. Takže a budou v klidu. To není problém. Válka nebude, vím. Ale nebude válka. Všechny, jako v minulý staré knihy, nauky, jasnovidci věštili, že bude tento rok něco strašný, ale jsme dostali a před 3 roky, ani jsem nekoukal na ten pořad, co jsem dělal, lidé mi sami volali, před 3 roky jsem řekl, že bude něco jako radiace, to bude posledná milost od Pán Bůh. Dneska už víme, že to je gamma energie. A to znamená, že ta energie zničila čas. Nevím, jak to mám říct, řeknu to jinak, protože znám to slovo. Starý osud zničila. Presměrování. Teď všechny časy se mění. To všechno, co mělo být, dneska můžeme to změnit. Myslím jinak, jako to, co je bylo v tom programu ve světě, že bude konec světa, že to už apokalypsa končí. Tento rok je poslední, který končí apokalypsa. Ale díky tomu, že lidé strašně jsme uškodili Zemlě, budou trošku kataklizmy, nebudou silní, nebude něco strašné, nebude po celý svět, budou určitě státy tam a sem. Lokálně, jak jsme zvyklí. Ano, tam a sem, protože je tam program první budou poslední budou první. Státy, lidé, všechno možný, teď se mění. Myslím, že tam všechny lidé věci varovali jenom, že možno se stane válka, pokud nebudeme hodní. Ale teď ta gamma energie, jak mění všechny, předtím tady jsme se bavili, jsme se smáli, že čekáme na to, se těšíme, jak už výraznější funguje ta energie, už jsem viděl, že funguje. Hodně změní. Mám začít od lidí tětkom, nebo ještě mám pokračovat? Jak to ty no, cítíš? Protože každý rok předchodný pomáhal ten další rok. Tětkom, jak se mění lidé. Jsou pár pravidel, které netrpíme, ale nevíme, co to je. To jsou v naší podvědomí staré programy, které odjíždějí. To je ta gamma energie, která ničí naše staré programy. Hodně lidé, než začnou v ten nový rok, budou cítit, jakože je bolí ramena, zada. Tam všechno jsou na ten paterž, jsou všechny staré programy, co máme tam, které mají odejít. Další věc, hodně lidé budou myslet, že jsou ani nespali, ten sen, to je alfa energie. Budou mít hodně lidé jasnovidské sny. Budou mít hodně lidé pocity, že celou noc spal a vůbec se nevyspal. Budou unavení z ničeho nic. Budou nervózní. Budou měnit hodně práci, pokud si nenajde práci, která mu leží na srdce. Takže ať se s tím nebojí. A to je naše rozhodnutí. Nekonečně musíme se soustředit na sebe. To musíme pochopit, už lidé hodně pochopili, někteří ještě nechtějí, to je její věc. Tak, díky tomu, že lidstvo se mění, příští rok nebude až tak těžký. Jenomže před chvíli jsem řekl, že jsme trošku ublížili Země. Tak budou trošku kataklizmy, vidím voda prostě. Já než se stalo v Japonsku, jsem viděl kdysi voda. Tam byl takový jako nepotop, jak se to řekne, původy. Jo, ta obrovská tsunami. No, to tsunami, to jsem ho viděl, neviděl jsem, proč to tam vidím, ale teď jsem pochopil, že díky to tsunami trošku se poškodil vzduch. Není ten vzduch čistý, jako je. A teď to se bojím. Válka nebude, ale budou nemoci na pokožka. A si lidé dávají pozor. Neznamená, že je těžký, neznamená, že je něco strašný, ale musíme být víc opatrní.
Proč to říkám? Slunečko není to, co bude příští rok. Trošku silnější, lidé nemusí sedět od rána do večera, Češi mají rádi. Od 7 ráno jsou na pláži až do 21 hodin, že? To jsem viděl na vlastní oči. Když my nemáme Bulharsko, jakoby. Já jsem si lekl, když jsem viděl, jak jsou zrudlivo, to je strašné. Ale to je jasné, chápu to. My se dobíjíme na celou zimu, víš? Tak, ne, že něco strašně bude. Příští rok bude jako ten 2000, jak slíbili nám všichni, že bude konec světa. Jasně, konec světa byl duchovní. My jsme vstupili v jiné dimenzie, teď jsme strašně rychle v 5. dimenzi. I nám pomáhají hodnoty z vesmíru, které my neznáme ještě, ale určitě je budeme vidět, protože příští rok hodně věcí rozhalí hodně tajemství. My všichni jsme přesvědčeni dotetkom, že najdůležitější věc je zdraví. Najdražší věc. Ne. Už je jinak. Už je informace, jak můžeme být zdraví. Takže pokud máme správné informace, nebudeme dlouho zdraví. My nevíme, jak máme jíst. Jídlo, hodně lidé i jako zkažení jídla. Pardon. Myslíš jako plný chemikálií? Jako, že... Ano, přesně tak. Oni jsou zkažení, to není jídlo. Nezdraví. A nezdraví. No to, než vylezete to vajíčko, už je zkažený, protože tam jsou jenom chemie, tam není jídlo. Takže my vypadáme jako brojlery, jako umělé vytvoření lidstvo, které musíme být nešťastní, špatné jídlo, špatné medicamenty, které nám jenom uklidní emoci. Do dneska jsem neviděl, málo kde vidím, medicament z farmacevtika, že pomáhá a léčí člověk. On stále го drží jako v klidu, ale nemocný. Vím, že řeknu i blbý, ale viděli jsme všechny, že alternativní medicína už je 10 let u nás v lidstvu a pomáhá víc než ty medicamenty na lidé. Takže my příští rok sami se rozhodneme, jak máme žít. Když přijde nějaká nemoc, jako na pokožka, budou hodně ekzémy, hodně lidé budou citliví, budou mít jako alergické zachvaty, nebude to alergie, my musíme se prostě smířit s tím. Nesmíme řešit věci. To znamená, jestli teď spíme nebo ne, to je jedno. Radši si sednete v klidu, když nespíte, prečtete si novinky, jak курим cigarety samozřejmě, před televizí, protože to je moje jediná věc, která dělám z láska. A nemám čas na jiné věci, nečas. Nemůžu si dovolit jiné věci dělat, protože pak říkám, jinak nemám čas na to. Jsi ve službě, viď? Ano. A lidé se uklidní, že je bolí zada nebo paterž nebo cokoliv. Prostě se čistíme tetko momentálně. My nemusíme řešit jak. Já jsem velmi rád, že lidstvo pochopilo konečně, že naše tělo a duše je chytřejší než náš rozum. A to je právě ono. My musíme pochopit ještě jedna věc. Sami jsme přišli, když jsme se narodili. Naše duše přišlo sama a sama odejde. Nemusíme se spoléhat na, že ten je dlužný, aby nám pomáhal nebo to. Když můžeme, tak pomůžeme. Aby jsme zachránili to další věc. Další duše, další člověk, to je jedno. Ale prvna teď se mění příroda. Ona nám pomáhá. My tetkom z ta gamma energie musíme, měli bychom, musíme, takové nepříjemné slovo, ale furt to mluvím, nevím proč, měli bychom si uvědomit, jak příroda nám pomáhá, i když je unavena už s náma. Takže teď je lepší, když příští rok začneme se otočit nebo všímat na lunní kalendáři. Jestli jste si všimli, všechny zvířata jsou úplně jinak. Ty všechny lidi, kteří mají domácí mazlici doma, oni se začínali chovat jako lidi. Ty zvířata, oni jsou úplně v pohodě. Myslíš, jako, že oni, ty zvířata jsou nastaveny na lunární cyklus? Přesně tak. Ale člověk by měl taky se nastavit na lunární cyklus, ne tak, solární. Tak, to je. Aha. Takže nejdřív nám ukazuje příroda, jak se mění. Například psi. V poslední době oni jsou strašně v klidu. Oni mají, vypadají jako naprogramovaní, to jsem si všimnul. Někdy ubližujeme. Já jsem viděl párkrát lidi, jak mladí psi, stále ten pes kouká do těch očí a je tak věrný. A jsem pochopil slovo věrný jak pes, co znamená. Hodně bezdomovci vidím z psi a to, ale ten pes, vím, že nežije v pohodě, stále má ta láska. Nemusíme mít přesně ta láska o sebe. Nemusíme vyčítat lidé, kdo nás ubližil. Každý nás ubliží. Teď lepší, když si všimneme, že naše ego, furt mluvíme o to ego.
Его, яко на земле máme негативна, позитивна страна. Негативна страна, лепше, подле мене, его муси zostati ten човек. Але не смеме го наладити на та негативна страна. Негативна страна, с две слова жекно. Дути, невиделиде. Он е единичка, нарцис, ходи яко птак, яко пав на улице. Видите, аз съм един. Не. Ten човек е немоцни. То, жекам, upřímne. Ten други, který se chová normálně, on je pochopil ta pokora a ta smířenost. Ние tetko máme pochopit ta smířenost. Его může být u nás jako kamarád, to nám velmi pomáhá, protože nám udržuje ten charakter, co máme. A ten Bůh, co každý, všechny máme u sebe, ten Bůh. Říkám to jednoduché, blbé, ale nemám jiný slovo. Důležité. My ti rozumíme, Ruminku. No, já nemám rád prázdný slovo. A prázdný, že jo. Takže to его, podle mě, lidi si můžou zachovat jinak. Můžou го změnit, soustředit se na sebe. To, co se mu nelíbí. Не сме си vyčítat, že dneska někoho je ublížil, nebo ne. To už je pryč, to je stará programa. Dneska se zbudíte a včera už je starý program. Ние се меняме velmi intenzivně. Takže už jsem příští rok 2016. Budou trošku kataklizmy, nebude tak těžký. Možno bude válka, pokud lidi jsou zlí. Válka bude, já vidím, já jsem říkal předtím, jak jsme byli, v arabský svět. Oni jsou tam jiní, oni mezi sebou se trošku budou prát, budou dělat války, nepříjemnosti, ale to je, že oni dělají v té státi a tam je taky vzduch. A ten vzduch přijde sem. Ruminku. Takže to je problém. Já si myslím jenom chviličku, že oni budou zkusit i chemické věci, aby pustili. Už zkoušej, bohužel. Si myslím, bohužel, nemusíme, prostě měli bychom si dávat na to pozor. Válka nebude. Oni schválně všechno je zařízeno, tady sit, aby šli Arabové sem, tam. To je jedno, oni za to nemůžou, to lidé, všechno je manipulace. Tak a já jsem se tě chtěla zeptat, ano. Kdo zatím stojí, kdo tu válku iniciuje, kdo ji podporuje, kdo to vyvolává? No, všichni víme, já budu trošku tolerantní. Všichni známe, lidstvo už pochopilo, že 80% je zlo na zemi a funguje. Těch 20% je to dobro. Ние nemаме ta dobrosrdečný lidé, nemáme ta sila. До тетком jsme je neměli. Jo, ale příští rok už se naladí všechny energie, všechny jako lidé budou vyčistěni, restartovaní, přesměrovaní a tak myslím, že lidstvo se zvedne nahoru a objaví se pocit, ne rozum, protože vidíme, co jsme udělali s tím rozum. Nemusíme jenom přes to srdíčko teď zažívat věci. Nesmíme si dělat jako plány na 5 let dopředu, protože to je směšné. Před 10 let, kdybych to řekl, lidi se budou smát a řeknou, že jsem blázen. Dneska už to chápej, že ráno se zbudí, nakreslí si nějaký krásný den, to je úplně něco jiného. To je, jak to mám říct, soustředění na všechny časy, jako paralelní světy, všechno je tetkom. Zničen je ten čas. To je ten restart. Restartování bude pokračovat do první měsíc, příští rok, januári, nevím, jak je v češtině. Leden. Že zima je led všude. Ano. Ano. V ten leden vždycky 31. podle kalendáru končí rok, ale měsíc později končí ten duchovní rok. Takže nemusíme očekávat, měli bychom očekávat, až po ten leden, aby se začínali dělat věci. Lidstvo bude změněné. Hodně lidé se zvednou nahoru jako se srdce. Teď už vidím, že to za měsíc se stalo. Hodně lidé mi volají. Ti, kteří nemají srdce, obližují. To je jedno, vydržíme na to. Všechno, vydrželi jsme horší věci. Teď chybí tolerance. Každý jednoduchý te obližuje, aby si zachoval to ego. Ale on sám neví, že dneska ta energie, co změní jako lidstvo a příroda, okamžitě mu to vrátí. Jediný nás zachrání, když, pak jsem to říkal i předtím, když se soustředíme na svoje pocity. Co zažíváme tetkom. Ние máme na hlavě, takže musíme to pochopit, že vidíme správně, mluvíme správně, že na ten mu se nelíbí, nebo na ten druhý, to je jedno. Posloucháme správně, nemusíme poslouchat keci. Tak reagujeme hned.
сме най-зли ние, protože реагujeme hned. За chvíli všechno se vrátí, změní se situace, to nemusíme řešit. To je to samé i v ten 2016 rok. Soustředíme se na sebe, co umíme, jak budeme žít v pohodě sami a myslím, že zvládneme to. Protože teďkom není tak strašně. Teď slyším, že lidé věští jenom válka. Ale 2012 byl konec světa. Ještě hůř bylo. Já vím, že to je velká odpovědnost, když věštím na někoho. Ta odpovědnost není tak velká, protože ten člověk, jestli se změní nebo ne, to je jeho odpovědnost, není moje. Já dostávám informace. A jestli on je bere nebo ne. Ale pro lidstvo by si věštil ten rok, to je velká odpovědnost. Proto si dávám pozor, to je nejtěžká věc, co mám říct. Proto jsem trošku takový zmatený, ale to je normálné. Ten, který chce, nebude pochopit. Ten, který nechce, nebude. To je jasné, už jsme to zažívali. OK. Já myslím, že diváci moc dobře chápou, že vlastně 2012 skončil Starý svět na té jemnohmotné úrovni, symbolicky nebo prostě energeticky. A teď to se stupuje dolů do hmoty a my to vlastně ukončujeme i v té hmotě. Že? A to poslední povstání té šelmy je skrze ten arabský teroristický svět, nebo ty teroristy, tak vlastně to zavžíváme už jakoby úplně na závěr, aby se uzavřel ten kruh té minulosti. No. A myslím si, že se s tím Evropa do budoucna i nějakým způsobem vyrovná s těmi uprchlíky. Je jich tady hodně, ale oni část se pak vrátí, část třeba zůstane, protože se bude chtít etablovat. Etablují si ty přizpůsobivější. Ano. Ale myslím si, že to je i očista a výzva pro arabský svět něco se sebou dělat. Že tam mají velký problémy sami se sebou. Já jsem řekl předtím, že teď bude úroveň na to dobro, se zvedne hodně a na druhé straně se zvedne hodně i to zlo. Ale musí se vyčistit ty staré programy. Přesně tak. Tak tam je to všechny to ví, že tam je nejsilnější zlo. Ano. To musí se ukázat a zmizet. To je všechno. Rumenko, mě to nedá. Můžu se zeptat, jestli nám to teda prozradíš. Samozřejmě týká se to arabského světa, je to jeho očista a my se s tím vezeme samozřejmě jako Evropa taky a to má všechno svůj smysl. Do jaké míry v tom má roli Amerika? Jak ona moc manipuluje s tou situací, jak ona moc využívá té situace, zneužívá? Jaký svůj prospěch? Já nebudu mluvit, odpovím jinak. Moc otevřená otázka, ano, že? Ano, otevřeně řeknu já si stejně vím, že diváci vědí. Já to jinak budu vysvětlovat. Amerika ukradla nám na celý svět talenty, to všichni víme. Díky ty talenty oni zažili všechny věci, jako ve světě, ty všechny programy, oni jsou staré programy. Proto budou kataklizmy příští rok, protože trošku by vyděsili lidstvo, jinak to nejde. Tak nebudu nasměrovat lidstvo Amerika, ale vím, že tam existuje velká síla, která trošku je uklidní. Teď nemůžu říct, co se stane, nebude to těžké, nebude to strašné, ale trošku budou... Tam v Evropě vidím voda, řeknu jinak, tam vidím vítr. Tak, Amerika zkusila tam sem, nikdy se nepovedlo. Do určité doby ano, ale svět reaguje jinak, takže oni čekají, oni si vymysleli jiné programy, stejně se nepovede, ten americký sen, co všechny s nimi, je v Evropě, ne v Americe. Takže nejenom Amerika by nezůstala sama. Protože teďkom jak zničili lidstvo s tím amerikanizem, to říkám v bulgarsky, nevím, jaké... My moc dobře rozumíme, ano, od Hamburgu přes Koly až prostě po jejich militární, povídej. Teď jsem slyšel vedle na ulici pár chlapi a ženský byli, kuržili cigarety a říkají, hele, Američani kuržili takhle cigarety, co mu do toho, jak kuržit Američani cigarety? Američani jak byli oblekani, koukaj na sebe, jak si byl oblekani, Američani. To je jedno, my všechno kopírujeme od těch Američanů. Prostě materialismus, konzum. Ten kič, ten bezvkus, všechno to je od Američanů, to je schválné. Povrchnost. Přesně. Oni všechno... Oni nechtějí zničit lidstvo, oni chtějí, aby vládali lidstvo. To je to samé, ne? Jenomže natvrdo řeknu, že Rusko to nedovolí. Rusko je ještě, od jak začínal existovat svět, tam jsou lidé poslani v Rusko, kteří drží ten stát, kteří jsou daleko chytřejší,
který недоволи в Европа, би се стало něco i ve světě. To myslím, že Ivanka to říkala. Teď příští rok, v ten předpověd, řeknu, že hodně děti se narodí v Rusku, které mají schopnosti. A tam ani Amerika, ani nikdo nepomůže. Američani používají rozum, ale teď přichází inteligentní emoce. Oni na to nejsou připraveni. Místo toho IQ, EQ, víš? Tak. Teď nemůžeme říct, že Amerika udělala tohle. Oni dneska to udělali, jo, ale to se nepovedlo. Sami vidíme. Zkusili v Rusku, nepovedlo se. Zkusili s Araby, nepovedlo se, protože to jsou ty paralelní energie, které se dali v jedna jako tetkom, a v přítomnost, a proto ti vědci nebo ti jasnovidci viděli v minulosti jedna z těch paralelních věcí. Dneska se všechno dá změnit. Kvantová fyzika, gamma energie, všechno to funguje a Amerika není připravena, nemáme lidstvo, taková fyzika a taková chemie, aby jsme pochopili, o co jde. Tetkom vědci, pak říkám, příští rok budou hodně nadšení, protože rozhalí hodně tajemství. Vědci příští rok 2016 pochopí, že a dokážou to, a ještě, myslím, že už mluví o tom, že bude ten paralelní svět, že už existuje ten raj. A lidstvo bude uklidněné, protože hodně lidí si myslí, že keceme nesmyslí. No, ale teď se stávají takové věci, že oni sami jsou přesvědčeni. Nemůžu si schovat nikam duše od ten sen, který je jasnovidský, nebo nemůže utéct od to, co je zažil v minulosti. Musí se jenom smířit člověk. Takže Amerika taky se smíří. Ale tam vidím, že nebude moc dobrý. Akce, reakce. No, ano. Konec světa nebude ještě. V klidu. Já budu rád, že my nezažijeme války a věci, ale možná naši děti ano. Protože my teď trošku, naši generace, trošku jsme zkazili naši děti. Mám to říct jak? Řekni. Ten Bulhar, jak vymyslel ten počítač, Jonathan Asov, on je Bulhar. Myslím, že je 96 let a žije ještě v Americe. Ty počítači, ty elektromagnetické vlny, to všechno zkazíme si svoji děti. Dneska jsem koukal ráno v Sotkyně Barbora, omlouvám se, tatínek, který neměl čas, koupil na svoje dítě počítač. Maminka byla naštvaná, a tomu se nelíbilo a tatínek je dal na soud. A chtěl vzít to dítě, aby nechodilo za maminkou, protože ona pečovala jinak o to dítě. To dítě je 13 let a musí být na počítači. Tak je přesvědčený tatínek. Bolilo mi srdce, chudák Barbara, to je jedno. Ale my sami, protože máme hodně práci, naše generace, my připravujeme ten nový svět, který dneska končí starý svět, zítra začíná ten nový, si nevšimujeme trošku naši děti. A ještě jedna věc, hodně mi bolí už 5 let. U těch starých lidí. Byl jsem v 2 centrumy, na ty 2 centrumy jsem navrhnul, aby udělali něco pro ty staré lidi. Přednáška, cokoliv. Aby nějaký potěšili, aby neseděli doma zavření a čekali ten okamžik. Pro děti se postaráme, jasně, ale ty staré lidi. Pak řeknu 2 věci. V Biblii, co je napsáno, se stane. Může se to změnit, ale stejně hodně věcí se stanou. A jedna z nich je, važte si starý lidi, abyste žili dlouho. Tam je ta moudrost. Tak my to si neuvědomujeme tetkom, příští rok začneme hodně věcí si uvědomujeme. Já vidím ještě, že v Americe nebo tam ty státy, které bojují, budou příčina na nemoci i ty, nebude jenom vzduch, i ptáci budou. Jak lítají v zimě, v létě, oni budou nakazeni a budou nosit i nemoci. Oni to přežijí, ale lidstvo ne. Takže tam musíme trošku, měli bychom taky si dávat pozor. Ti, kteří jsou, jak se řekne vás to slovo, kteří lítají v zimě na to teplo a se vrátí. Tažní ptáci. Tak, děkuju. Tak, tam bude trošku nebezpečný, protože stejně Arabové nemají jako na mysli, aby zničili svět. Oni chtějí zvládat svět. Když ho zničí, co budou vládat? Nic nebudou vládat. Jo, můžu říct, že to jim se nepovede, protože Čína bude za 2 roky stožer na všechny návrhy i cokoliv. Tam se napojí ještě Rusko, Čína, ještě se napojí Indie,
Takže to jsou obrovské státy, které nedovolí jakýkoliv zlo, aby tady bylo. Oni mají aspoň pocity rozumy. Každý, pak říkám, i předtím jsem řekl, každý normální deputát nebo minister nebo cokoliv, oni mají lidi a poslouchají, to jsou ti lidé duchovní, kteří mu říkají, udělej to a bude dobrý, udělej to. A ti lidé, aby se ukázali před lidstvo, ti deputáti nebo ministry, oni musí dělat i nějaká dobrota. Vidím, že dělají i dobrota. V České republice vždycky bude neutrální. Ať se nebojí lidé, protože vy jste v programu. Nikde nebude válka. Tady všechny ministry, oni jsou taky lidé, všechny celebrity mají rádi Češku. Myslím, Praga. Je takhle, Česká republika, Praga. Takže jaký myslíš ty zahraniční celebrity? Všechny svatoví. Mluvím svatoví lidé. Oni všichni přicházejí sem v Praze. Přijdou do budoucna. Oni už jedou, už jsou tady. Ty jsi fakt láska. Ano, oni už chodí, už letí sem. Ale to bude až příští rok, budeme si uvědomit. Takže já jsem taky cizinec. Já vím, že duchovní celebrity milujou Prahu, milujou Českou republiku, samozřejmě celou, protože prostě tu energii tady oni přímo vyhledávají. Ano. Oni milují a vyhledávají. A duchovní jsou první, teď budou i ti druhý. To je pravda. Takže nevěřím, že jakýkoliv minister, jakýkoliv zlý člověk přijde sem, Praga mu se bude líbit, on nebude chtít zničit. Nemůže. Ten program nemůžeme zničit u sebe. Nemáme program na zrušení, aby jsme rušili věci. Máme program na zničení. Můžeme se zničit, a ne, aby jsme dělali všechno kolem nás ruina. Máme program, aby jsme dělali krásné věci. I když jsme zlí, i když jsme dobrosrdeční. Každý má v sobě estetika. V duši, každý chce, aby vypadal dobře. Každý chce, aby byl doma jako v pohodě. Každý chce, ale to někde přeháníme. Teď jsme přehánili lidstvo. Každý chce to hned, včera. Už bylo pozdě. Ano, hodně lidé myslí, že jsou chudí a přitom jsou strašně bohatí. Myslím jinak. Před 10 let lidé neměli 4 auta, 1 rodina a 2 baráky a chaty. Dneska už to mají, ale furt říkají, že jsou chudí. Ale Vanga sama řekla, chcete tolik, kolik můžete unést, víc ne. Takže díky té reklamy musím říct, že mě tak mi lezou na nervy ty reklamy. Každý 3 minuty to stejný. A každý rok jsou balbější. A ta televize, ty médii si neuvědomují, že ti lidé nejenom vypnou ty televizi a nebudou koukat. A televize sleze dolů. Jako banky, jako televize, nikdo nebude koukat ty kraviny. Promiňte, nesou odpovědnost na to, to jsou absolutní kraviny. Že neexistují nějaké filmy na nějaká láska, furt se mlatí, furt se trestají, co to je za televizi. Můžeme si udělat televizi, když sedíme na židli doma. Ten systém nás takhle chce udržet ve strachu, v tom negativním, víš? Právě to jsem chtěl říct. Příští rok už se zrutí ten systém. Jak jsi říkala ty před chvíli, už je ten konec, ten apokalypsa končí. Hodně lidí věští nevím co. Já jsem četl tětkom minulý týden schválně, protože lidé se bojí Vanga, co řekla Vanga. OK, Vanga řekla jedna věc. Jestli se nezměníme, bude ta možnost. Ale jestli se změníme 2016, lidé se budou vážit vědci, budou si vážit, kteří pomáhají na lidstvo. Ty celebrity, ty ministry budou si vážit, protože oni se otočí na lidstvo. Už vidí, že ten systém fakt nefunguje. Nie všechny všude Arabovi vidíme, že oni do poslední kapka už vycucali ta země z ten benzín, z ten petrol. To jo. Tak. Američani už, jediná věc krásná, co udělali, už našli nějaká cesta, vím na ten měsíc, že do 2018 budou vyrobit helium. To je helium, který bude pomáhat lidem tady, aby žili. A budeme používat slunečnou energii, to už ten čas je tady. Ta technika trošku je dopředu, než jsme si mysleli a zvládáme hodně věci. I přitom jsem říkal předtím, že ona nás zničí, nebude v tento život, budeme 3000 a něco rok bude zničit nás technika, ale nejsme si to sami zasloužili, protože nejsme sami to vyrobili. A nebo my tu techniku ovládneme, tu technologii ovládneme a staneme se pány nad ní
a třeba se to úplně zase obrátí. Tak jak se nenaplnil ten původní osud planety Země, že měla být srovnaná ze vším všudy, tak se třeba znova nenaplní ten konec civilizace, protože je že vlastně stroje nás mají ovládnout. Ano. Tak třeba se to obrátí a my pochopíme, že my máme ovládnout stroje, že máme ovládnout počítače, že oni nám nemůžou sloužit. Teda oni nám mají sloužit a my nemůžeme sloužit jim. Teď máme ten úkol. Není tady šance, že se to obrátí? Tetkom, ano. Viď? No. Že budeme myslet srdcem. A bude strašně, před chvíli jsem řekl, že Amerika bude sama proti celý svět. Zaslouží si to? Protože pár lidí nemůžou tlačit lidstvo, jako aby byli chudí, aby jedli blbý jídla, aby neviděli, kdo je, aby jim nadspali jakýkoliv efekt prášky. Takže to lidstvo se zvedne. Takže máme daleko silnější gamma energie fyziky a všechny jiné inteligentní věci, které jsou silnější než nějaký tam lidský celebrity, které jsou talenty v Americe, od celý svět ukradené. Tak si myslím, že ty paralelní informace, všechno můžeme si vybírat tetko. A jak dopadne Arábie, Rumenku? Ta se ještě z toho bude dlouho zpamatovávat. Tam se bude se zpamatovat, ale tam budou se spojit nejenom, aby si pomáhali, aby neutratili to zlo. Pár států se budou spojit v budoucnosti, nemluvím 2016. Jako Syria například, říkala Vanga, že spadne. Jo, ale ten druhý stát pomůže. Kuvejt bude tam trošku, bude dělat takové nepříjemnosti, ale ti Arabové sami nedovolí, protože tam žijí normální lidé taky. Oni za to nemůžou, že pár, tak říkám, talenty nebo šílení, abych to neřekl tvrdě, si vymysleli, že nejsme mocní, neumřeme, budeme tady navždy a budeme ničit a vládat. To nejde. Prostě. Já jsem velmi rád, že Pán Bůh je vymyslel, nebo příroda, to je jedno, i ta smrt. Protože jakýkoliv je člověk, smrt taky mu přijde na návštěvu a odejde. To znamená, že starý program odejde, začne nový program. Bohužel jsme 10 let v takové nejhorší válce, psychologická. A nemůžeme si sami pomoct jedině. My se bojíme o jiné války a přitom ten strach, co je u nás, on posílá přesně ta druhá válka. Přesně. Psychologická. Ano. Český přísloví, chová se jak pes, no kdybychom se chovali jak psi, no to budeme kamarádi, si myslím. Tak to je, bohužel, to je ono. Protože ta fyzická válka, nevíme, 5 milionů umřeli. Tam je konec. Potom přichází naděje. Lidi jsou nadšení, začínají něco dělat. Tady je kde konec. Furt je hůř a hůř. Já nebudu mluvit o sebe, byl jsem normálně v ten Rossmann obchod. A seděl jsem, koukal jsem nějaký tam šampon, nějaká novinka. Vedle mě seděl pán kolem 60 let. Chodil za mnou, koukal divně na mě, ale zlý. A já jsem se začínal bát, protože jsem myslel, že mě ukrade. A říkám, co je? Co se děje, jsem se zeptal. Ten vlítnul na mě. Začínal nadávat, křičet. Já jsem se lekal, říkám, Pane Bože. Šel jsem venku a říkám, no, už začínají ty naštvaní lidé. Já je lituju, já je nesoudím. Protože my si pomůžeme. Když člověk je dobrosrdečný, si pomůže. Ale ten, který je zlý, on zůstane doma. Přijde rodina, prachy, zdraví, všechno. Tak, i když má miliony a nemá srdce, co bude dělat ten člověk? Tak dneska se naučili hodně lidé, proto dneska jsem, jak jsem mi řekl, ta zpráva, že lidé mě mají rádi, že chtějí, abych se ukázal. Možná je tím, že ti lidé, kteří mají srdce, to pochopí. A ti, kteří krásně mluví, okamžitě mi volají a mi nadávají, proč to jsem řekl. Že se mám naučit češtiny, že nevím, co ti se... Jo, takový ty rozumoví lidi, co hodnotí, ano. co jsou perfekcionalisti a hodnotí, jestli to je dost dokonalý, nebo ty lidi, co mají srdíčko, tě milujou, protože oni cítí z tebe to teplo, to lidský teplo. To je to člověčky u nás, v lidstvu, co máme všechny. Mně to je jedno, jestli ten ubližuje, mně nikdo mě neubližuje. Já vím, že i to se vrátí všechno. Já vím, moc jsem na jasnosti energie. Teď taky jsem zažil před týden něco, nebudu mluvit o sebe, budeme mluvit jinak, ale vím, ještě mi řekli, Bůh ví, co se děje. Díky tomu, že někdo netolerantní, já jsem ten nejhorší. Ale já jsem si zvyknul. Párkrát jsem zažíval to stejně, za rok pochopili něco jiného. Mně to je absolutně, neřeším to. Protože já jsem rád, že ještě dýchám vzduch, měním se každý chvíli.
jako lepším. Potom lidé víc a víc dobrosrdečný, který fakt existují. A v ty poslední 2-3 měsíce, ty lidé, kteří potom oni, ne, že já jsem ги změnil, oni sami se změnili. Určitě. Chtěli. Tak a ty zlí lidé se zaptají na ty dobrosrdečné, jestli to bylo jednoduché. No, oni stejně se zaptají za chvíli. Příští rok to bude. Příští rok bude úspěšný pro talentovaní lidé. Už je ženský princip, už funguje. Já jsem říkal, že markoví lidé přijdou, chlapi ještě, markoví, značkoví, přijdou jako příští rok, teď jsme second hand, teď už se vyrovnají věci do konce roku. A tak budou hodně úspěšní i chlapi příští rok. Jenom ti, kteří se rozhodnou, co má dělat, soustředil se na sebe, že pomáhá na svoje rodina, nevymýšlej, jestli nekupila manželka počítač, to jsou blbosti, a vymýšlí, kde je láska v té rodina, musí vrátit láska a všechny ostatní věci. A jedni budou hodně nahoru, ti druhý budou hodně dolů. Budou prosit ti dobrosrdeční lidé, aby jim pomohli. Ne finančně, duchovně. Ale zajímavé je, že bude jedna otázka. Konkrétně mi řeknete jak. To je. Budeme poslouchat hodně to slovo konkrétně mi řekni. Konkrétně, protože máme 1000 programů u sebe, které najednou zmizely. Staré programy. Sen, jídlo, jako naštvanost, to všechno je staré programy. Teď přichází úplně jiné programy, které jsme nepředpokládali, že je máme. Ten systém u nás je zavřel ty věci. Teď nikdo nám nezabrání, aby se otevřely nové věci, které my nevíme. V Biblii je napsáno, přijede nový svět. Vanga říkala, přijede nový svět. 8, který bude udělat. 8 je Ježíš, že jo. Pán Bůh je 7 a ten 8 člověk je ten Ježíš. Všichni už to rozhalili. I věci to ví. A Ježíš, co znamená? To je láska, jediné slovo. Další slovo je spojení mezi ten paralelní svět a ten zemský svět. Ten paralelní svět a ten zemský svět znamená duše, které nevidíme, a tělo, které vidíme. To je Ježíš. On nemusí přijít tady v bílé oblečení, on je u nás. Přesně tak. Tak my jsme neviděli, že existuje Ježíš u nás. Teď budeme to pochopit. U nás bude probuzet láska. No, a lidskost. To je. Protože ti, kteří fakt rozdávali lásku, já jsem viděl, jak byla potrestána ta láska. Už nepůjde to. Proto teď musíme být klidní, že Arabové to dělají, ať si dělají, co chtějí. Rusko nikdy nedovolí, to říkám natvrdo, aby se stala válka. To dávám garanci 100%. Naopak. Tak se už ponaučilo z doby komunistický, stalinistický, už asi taky si vybralo svoji lekci a jsou teď lepší? Jsou. Teď tam se zvedá hodně ta energie. Já jsem říkal i před 2 roky nebo 3. Bohužel do dneska jsem neviděl ani jedno moje interview, ale to, co si pamatuju, jsem řekl, že Rusáci hodně se zvedají. Oni taky musí vyrovnat svoji karmu, že jo? Kterou tady způsobili skrze stalinismus a komunismus. To je. Ale ta karma už zažili hodně. Najbogatší stataži, jako chudí, to už to měli. V Bulgarsku je to sami. Nemusíme pochopit, že nemusíme se otočit jako na ty Američany a na ty Rusáci. Potom další státy. Všichni koukají na ty americký, ten aha efekt, americký styl. Kde je americký styl? Nikdy jsem nebyl, ale mám kamarádky, které mi říkají, Rumen, sedím na nádrži, tam jsou 70 cedulí, co nemůžeš dělat. A jedna cedule, co můžeš dělat. Jenom jedna cedule, ona ti ukazuje, co můžeš dělat, aby si šel na ty schody. Nesmíte kuržit, nesmíte jíst, nesmíte to, co smíme. To všechno je stres. Koupíš si auto v Americe, všude jsou reklamy. Ty nevidíš to auto, ty reklamy. No. Tak kdo může zakázat na světě, že já například nebudu hulit? OK, cigarety přestanou. Je to tak. Ale na ty stromy jsou suchý listy, já si pak zabalím listy, pak budu kuřit. To je příroda, nemůžu se sekat celá příroda. A nemáš to zadarmo? No jasně. Teď na podzim máš velkou sklizeň, Rumenku. A jsem si jistý, že tam nebude i ta droga, co dávají do ty cigarety, že jo? A pozbírej to tam. No, nemůže, každý rok si to budu sbírat, že jo? Na podzim. A nebudu čekat na Malborky, které tam dávají ještě k tomu i nějaký drogy, abych si koupil další, že jo? Že? Ten, který kurží praví tabak, on může hned přestat cigarety. Hned může nechat ty cigarety, protože tam je pravý tabak. S ten tabak člověk si nezvykne, takže v klidu.
A Indiánci to vidějí dlouho, ale nikdo to neřekne, že? To je. Teď jsem hodně se směl, protože měl jsem přednášku a první věc, jak si máme vyčistit byt doma, jako energeticky čistění. Lidé koukali, normálně vykulili oči, když jsem řekl, teď si zapálte cigaretu doma a ten kurz pomůže, abyste vyčistili ten byt. Jako kadidlo, viď? Ano, ano. Takže chyba dělají ti lidé, kteří nekurží vůbec nikde. To je jeho věc a poslouchají tam ty kráveny, co si chtějí. A ještě sami si všimnou lidé, že no já nejsem takový, jako abych něco řekl špatně, ale ti lidé, kteří nekurží, jsou hodně často nemocní než kuržáky, že jo? Tak a když na nás vnutí do hlavy, že poškodí, že bude rakovina, samozřejmě, já dneska 10krát ti řeknu, že máš rakovinu, ty nekuržíš. Stejně budeš, my to nemusíš kuržit, aby si měl rakovinu, například. To je všude, filmy rakovina mám, nevím co, to je energie, která schválně tlačí lidi, aby se báli. To taky jsem pochopil, jeden pán jsem potkal v Bulharsku, on umí rozkodovat nemoci. Normálně v hesla. Teď jedna věc mi řekl, příští rok bude kód heslo na prachy. Ale prachy ги dostanou jenom ti, kteří si zaslouží, ti ostatní ne. A říkám, co to znamená? Teď se mění svět, ti dobrosrdeční lidé konečně musí být svobodní, oni pochopí, protože jsou duchovní, heslo na prachy, to jsou 3x5, 555. To tady moc neříkej, ale radši to vystřihneme. No, ne. Dělám legraci, samozřejmě, všechno je v pořádku. Ano, ale tam se dělají věci, které máme aktivovat. To poslouchají duchovní lidi. Počkej, Žbětko, takže 3 5, prosím vás. Ano, a barva je zelená. No a k tomu ještě zelená barva. Ano, ale neřeknu, jak si máme nastartovat, aby jsme ji dostali prachy. Víš proč? Musíme to sami najít. Já vím jak. Já si myslím, že to je o tom, kam se člověk dostal, o vnitřní čistotě. No. A když prostě tu inkarnaci už má vyčištěnou a je zralý na to, proč by nemohl žít do hojnosti. Je to nesmysl žít v chudobě, když prostě je to dobrý člověk, má otevřený srdíčko. Musí, ale jak si vyčistíme ten byt od negativní energie, tak musíme nasměrovat věci. A to udělej, přesně to mluvím, chtěl jsem říct, že jenom dobrosrdeční lidé, protože vyrobí pozitivní energie a ty gamma energie, která je pozitivná, jsme mysleli z naší fyzika před 20 let, že ona zabývá. Jsme brali jako černá díra, všechno nejhorší, protože tam nebyl inteligentní rozum, inteligentní pocity. Teď je v najčistá vibrace ta gamma energie, to znamená jenom láska. A jenom ten, který má ta láska, on může se nasměrovat, může jít dopředu, může udělat jakýkoliv věci, aby ten druhý už ne, tam je zgaslo. Ta svíčka jenom, která svítí, uvidíme. Tam, kde je tma a nemůžeme je zapálit, už tam to bude tma. Ale my za to nemůžeme. Každý si dělá, co chce. A odpovědně na svůj život. Že dneska mi ublížilo, byl zlý, on je zlý, to tam se mu vrátí, to všechny ty programy, lidé si musí rozmyslet, proč jsou byli takoví. A jediná věc je, když pochopí, proč byl takový. On přijde na ten klíč, jak má nechat staré věci, aby šel dopředu z čisté duše. Nový svět. Tak. Louise Hay moc dobře napsala v Miluj svůj život, co máme udělat. Na hodně lidí jsem schválně nabídnul ta knižka. Já jsem to přeglídl, ale to vůbec nesnáším. No, protože nechtějí lidi, aby někdo jim poradil, že můžou mít jiný život. Oni nikdy nepotkali normální lidi. A to jsou travmy, nebo lásky, nebo cokoliv. To jsou travmy z minulých životě. Tak ani musíme to sami pochopit. Tak 5 a zelená barva. To je úkol. Lidé budou číst všude v internet, co znamená 3x5. Ale podle mě, schválně jsem to řekl, podle mě nemusíme naučit to druhý heslo na naše zdraví. V začátku jsem začínal, když jsem mluvil, jsem řekl, že u nás dneska je nejdražší věc informace. Ona nejdražší se platí. Jak můžeme být zdraví? Nejsme zdraví tětkom, ale zítra půjdeme někde, uděláme chybu, protože nemáme informace. Nebo máme rozkřivděné informace, neslyšeli jsme správně, neviděli jsme správně, tak se uškodíme. A tětkom máme pochopit přesně ten druhý kód, to druhé číslo na naše zdraví, na naše informace, na budoucnost. A ona je u nás. Musíme najít příští rok. Tam budou hodně duchovní věci. Takže
Bude jako například, bude na hranici válka, stejně se všechno uklidní. Bude cokoliv. To je schválně všechno. Válka nebude, protože ti, kteří vymysleli ten špatný program, oni taky ví, že budou poškoženi. Budou zničeni taky. Tak nikdo nechce, aspoň kvůli sebe, aby zničil celý svět, protože on si myslí, že to nejde. A neplní na lidi hlavy z blbosti, protože, no, někteří chtějí, že jo. Chtěl jsem říct, protože my sami můžeme se rozhodnout, jestli bude válka nebo ne. My jsme se rozhodli, 10 let máme válka. To je nejhorší válka. My si zničíme sami sebe, neunemocníme díky tomu, že furt potkáme negativní energii. To je nejhorší válka. Proto nejdřív začnou, řekl jsem před chvíli, nemoci, ale to je ta naše naštvanost, pokožka, a pak ten vzduch bude pomáhat, protože on už je trošku zkazený ten vzduch. V Japonsku, co se stalo tam, radiace, nevím, co to přišlo sem, takže vzduch není tak čistý. A si v Švýcarsku nemyslí, že dýchají nejlepší, krásný vzduch. A si nemyslí, že cigarety škodí, tak na tom mluvím. Vzduch, protože jsou daleko horší věci. Tak. Rominko, ještě nám prozrať, jak na tom bude Česká republika celkově ekonomicky, politicky v příštím roce? Když jsem řekl, že váš prezident bude mít nějaký člověk. On už je tady, ale to neznamená, že musíme ho ukázat ještě. Jako nějakého nástupce? Po sobě? Že bude člověk, který bude změnit hodně český stát. Jako, že mu pomůže českému státu. Ano, vzpomínám si, říkal jsi. Nevím, a že bude nástupce po tom prezidentovi. On už ho má. To neznamená, že když ho neukazuje, neexistuje. Proč musí ho ukázat? Vždyť jsem říkal, první jsou vždycky potrestaní. Aby byl potrestaný, aby nesplnil svoje misie, tak to má být. Ale teď je, myslím, český národ s panem prezidentem velmi spokojený, protože... Já jsem říkal, že ho mám rád, ten člověk. Já ho neznám, jako to, ale když uvidím, jakýkoliv, on prostě má srdce. A chtěl jenom to ukázat na lidi, že srdce je důležité, emoce je důležité. Jakýkoliv, ne koukáme, protože lidstvo koukáme, jak je oblékaný, jak se tváří. Není jak se tváří, co je řekl je důležité. Ne krásný slova a prázdný. Prostě 2 slova od srdce. Já si myslím, že český národ se zachránil, když si ho vybrali, lidstvo, protože oni řekli, že sami si to vybrali a trošku litovali. Ne. Myslím, že vy od všechny státy budete vždycky jako v klidu. Já jsem řekl, neutrální energie bude tady. Ona na jedné straně se zvedá pozitivně, ale v té zemské věci, v té zlé věci budete neutrální. To jo. Tak myslím, neutrální energie. A myslím, že do 2 roky budete, možno jak jste byli 68 rok. Mám říct, jak jste byli? Ekonomicky jste byli na 5. místo nebo na 6. místo jako ekonomicky? První republiky. Tak. To jsme byli na 3. nejvyspělejší stát Evropy. Nemyslím tím Anglii. Za první republiky. Ano, to je. Já vidím, že přesně tak budete, ale nechci uklidnit lidi. Protože oni teď budou v klidu, všichni budou čekat na ty 2 roky a nic neudělají. Tak já s něčím teď jsem prozradil věc, která vím, že s něčím trošku, co se stane, lidé nemusíme někde vidět všechno. Ono to se poslouchá velmi dobře, pokračuj, Rominku. Taky něco pozitivního si můžeme poslechnout. No. Ještě nám prozrad, za to teda potom, zatím by stál ale náš ministr financí Andrej Babiš v tom zestupu, v ekonomickém zestupu, má na tom taky svůj podíl? Nebo jak ty ho vidíš? Já řeknu jinak. Já o politika nechci vůbec mluvit, ale ten člověk je v program, aby se zlepšilo něco. Řeknu jinak, ještě jedno a končím. Takže taky pozitivní pro Českou republiku. Člověk, ano, jiný člověk nevydrží na jeho místo. No to by to nevydržel. Nechci, protože mluvil jsem kdysi o politika, okamžitě jsem měl problémy, proč jsem to říkal, jak to. Aha, rozumím. Nechci o ty věci, na policii jsem jedinkrát pomohl, potom jsem byl nejhorší, nechci s ty věci se zabývat vůbec. Rozumím tě a chápu to moc dobře, ale jenom my lidi chtěli o tebe slyšet, že teda má pozitivní vliv na Českou republiku. Ano. Tak ten, který umí, ať se postaví. Já jsem si jistý, že když se potká s pan Babiš a mu řekne, hele, já to dokážu, pan Babiš mu řekne, vytani si, sedni si. Určitě, 100%. To jsem 100%. Takže... On to má takhle nastavený. Takže chudák vidíme z druhé strany, ale nevíme ten člověk, jak se cítí. Nemluvím o Babiš, mluvím obecně. On je sám proti
Všem. No. Všechny víme, že politika je nejhorší. Ti lidé nejsou horší, ta politika je blbá. To, co musí udělat. Tam, já jsem si jistý, že 3% jenom lidé můžou žít svůj názor. Ostatní ne. Protože politika ze zhoru svatova potřebuje ten stát, aby byl takhle. A ti lidé, ti ministry, když to vidí, on ten člověk, co má udělat? On bude mrtvý, pokud to neudělá. Má rodina taky. Má ty emoce v sobě. Takže tam to všechno je zavázané. Pak říkám, kvůli nějaký pár šílení, svatový, myslím, nemůže trpět celý národ, celý lidstvo. To nejde. Jsme prostě příští rok bude jinak. Lepší. Teď se otočí bumerang, teď se otočí věc. A lidé, jenom mám takovou prosbu, lidé by byli v klidu. A než ublíží někoho, aby si uvědomili, co ho čeká, protože to je bumerang. Dneska řekne jednoduché, to je debil. Já jsem říkal kdysi, nesmíme mluvit z prostý věci. No, ale furt slyším z prostý věci. 5 nadávky a řekne jedno slovo normálně. Nebudu říkat ty nadávky, já nemám prachy. To mluví lidé. 1000 nadávky a jedno slovo normálně, já nemám prachy. Proč neřekne jinak? Bez ty nadávky a neutratí energii, aby řekl, vím, že ze zhoru přijde energie a mi přinese všechno, co potřebuji. Ne prachy. Prachy jsou nemoc. Prachy jsou bankovky. A pak říkám, úspěch, aby přinesl na lidi. On člověk musí být trošku otevřený, aby myslel, co mu přinese úspěch. Například, hodně lidé chtěli si otevřít kavárna. OK, ale to je ta poslední věc. On musí zařídit ty ostatní věci. Jako ten úspěch musí nejít správně. To je židovský zákon, starý, všichni známe. Četli jsme, že Židovi co myslí? Ten krám musí být na roh. Z 2 strany jsou zákazníci. Jsou jiní pravidla. Ne, že si vezmeš prvná kavárna a budeš se dívat, proč nejsou lidé. No samozřejmě, ty si na konci města tam lidi nechodí. No, to jsou jiné věci. Jako my konkrétně schráníme láska. OK, sám jak vytvoříme láska, když neuvidíme ty lidi, kteří nám podávají ruku, aby zapálili u nás ta láska. Nie odmítame, protože se bojíme. My jsme nepotkali v první lidé na světě, co jsme potkali, naši rodiče. Oni nám neukázali, naša generace je vychovaná. To nesmíš, to není pro tebe, dávej si pozor, musíš se naučit tam, máš úkoly, máš to. A kde je to dětství? Aspoň, že jsme měli teď ještě horší počítači. Já si tam zastrčím to dítě na ten počítač, protože do 9 jsem v práci. A tam sedí. Jo, ale tam jsou zavřené emoce. To vyleze na ulici, uvidí všechno nejhorší a zkusí něco, který vůbec, to je něco jiné, ne ten monotónní život, který mu nabídní rodiče. Ona je unavená, maminka nechce mluvit s toho dítě nebo tatínek. To potřebuje komunikaci. Nemůžou, protože oni fakt jsou unavení. 4 nebo 5 prací pracují ti lidé. Protože pak říkají, my chceme hodně. My chceme víc a nemůžeme to unést. OK, maminka sedí, říká, musím koupit počítač na to dítě. 30 000. No za chvíli on bude 19, musí mít řidičák, auto. OK, já nemám auto, žil taky žil. Proč musí být to dítě v auto? Tak ta rodina má 5 auta. A furt říkají, že jsou chudí. Takže když zvládla na auto, na počítači a na všechno možná by ho oblekli drahý oblečení, tak proč nezvládne, by mu řekla, že ho miluje. Víte? No. Nebo ho obejme. Dneska lidé, vím, že v Německu existuje taková služba. Platí si, to vím, protože mám kolegyně, které to pracuje, platí 500 € na 1 hodina, aby ho hladili. Nic nedělají. Není masáž. Hladím. Protože pokožka je první věc, která reaguje z ten svět kolem nás. Jo, proto teď všichni prchají do Německa? Tak. Mi to jasný. A rádo bych chtěli být pohladení taky. No jasně, i když jsou zlí, oni taky potřebují dobré věci. Ano, to je už 4 nebo 5 let. Existuje přesně takové služby, které jenom ty hladí. Aby si cítil, ona je nervní systém je po celá pokožka. Stačí, když něco reagujeme špatně, to se ukáže na ta pokožka. Vzduch nebo nejíme, ne všichni sami se škodíme, tak to je ten problém. Ale lepší se to. Učíme se sebelásky. No určitě, já říkám... Ten vzestup je tady opravdu vidět, vy. Já schválně mluvím tak, aby lidé pochopili, že žijeme tak a co máme udělat. Já teď jim odpovídám jako konkrétně, co mají udělat. Mají se soustředit na sebe. Ano. To je to soustředění.
co mám na jídlo, co mám zítra, abych nerozesmál Pán Bůh. Nemůžu si koupit různé věci, aby všichni viděli, ne. Dneska, ať přijde jeden člověk a mi řekne, já jsem si koupil kamarád. I láska. Ať přijde, klobouk dolů. Tak přiznávám, že když někdo najde tohle i mi řekne, já budu mluvit proti každý systém ze zhorcové. To neexistuje. Rozumíš? Budu pomlouvat ten systém. Kdyby se to stalo, to se nestane. Proto tak volně mluvím. Nikdo si nemůže koupit dvě věci. Kamarádství a láska. Buď u sebe, nebo mezi lidi. Já například, když jsem byl dítě, jsem byl hodně otevřený. Já jsem každý člověk objímal, protože fakt jsem měl rád. Oni se lekli ode mě, protože jsem byl šílený, že jo, v té době. Já říkám, OK, tak nebudu nikoho objímat, protože oni si myslí, dítě, že jo. No. Za komunisty jsme museli podávat ruku, jenom ty celebrity se obejmou, ty ostatní nemůžeme, tak no. A já jsem viděl u všech lidí to dobro, co tam je. A nikdo to nemůže zničit. To bude fungovat po naší smrti, takže nemůžeme ho zničit. A jak bude po naší smrti fungovat? Jednoduché. Ta pozitivní energie musí jít tam nebo tam. A peklo je, nikdo nemluví o peklu, peklo je taková věc, že když je minus, se má otočit v plus, jako. Zlý člověk může jít do peklu, vykupí si něco a pak se vrátí a pak bude dobrý. Protože říkají, že Bůh je tak dobrý, že všechno odpustí na všechny. Ale musíme si zasloužit věci. To všechno, co jsme udělali, to se nám vrátí. To je jedno, ten, který si myslí, ježiš, já mám pravdu, a ten debil. Naopak. Co když ten rozpálil něco, on si neuvědomuje svoje chyby. To jsem zažil před týden, něco takový. Já jsem řekl před 2 měsíce, co se stane, to se stalo, nikdo se neuvědomil, teď mi řekli, že jsem prase, to je jedno, schválně to mluvím, no. A já pokračuju dál, protože jsem zažil párkrát takové věci, mi řekli, za rok přišli u mě, ty lidi budou vidět, a mi prosili a modlili se, bych se tam vrátil, už se tam nevrátím, to je jedno. My musíme být takhle. Ukážeš dobrotu, když je nepochopí, ten člověk, ty pokračuješ dál. A posíláš to dál. To je minulost, nemůžeme. Přesně. I když, já tak mě naučila Vanga, lepší, když brečeš 3 dny, než 30 let. To je úžasné. No. Víš co, Romenku, ty jsi člověk, který je nadčasový a pro normálního materialistu je to prostě svět naprosto neznámý. On tě vůbec vlastně nechápe a tak třeba často jako je na tebe zlý, protože tomu nerozumí. Já vím. Ale zase jsou lidi, kteří prostě k tomu mají mnohem blíž a rozumí ti, cítí tě, vnímají tě, chápou tě, víš, tak... No, protože říkám, lidé na stejný úroveň vůbec se netrápí. Že ti nikdo nerozumí, nikdo nerozumí. Já tak jsem se naučil, hodně věcí jsem žil a jsem se naučil jedna věc. Nikdo go nezajímá, co mám za problém. Jako, já umím ten problém si go nechat u sebe, protože lidé za to nemůžou. Dneska je hodně ten čas, ta informace je draga. Já nemůžu dneska za půl hodiny se s tebe vidět a brečet celý den na tvoje hlavu. To nejde. Ty za to nemůžeš, že já například jsem takhle. Udělám jinak. Něco udělám pro sebe, abych se dostal někdy jinde. Protože fakt ty taky máš práci, taky máš hodně věcí, taky máš rodina, odpovědnosti. Já nemůžu 10krát ti volat a brečet. I když jsem to dělal s tebe speciálně. Lumenku, rádo se stalo. No, ale ty mi rozumíš 100%, rozumíš? To je. No, dobře. V takové době pochopíš, kdo je kamarád. To je. Protože nie všichni jsme naladěni jinak. Že ten druhý musí nám pomoct. Ne, nemusíme si sami pomoct. Teď máme najtěžký úkol. Otevřte emoce a pochopte, co je láska. Ten naproti, on mi nepomůže, abych otevřel láska. Pomůže, ale jinak. Já musím je rozpálit. A pak on mi pomůže, aby se zapojila ta láska. Protože láska s jedním člověk se nedělá. Trošku tam je to jako to ego. Lidé tetkom jsou naučení krásně mluví. Jakýkoliv člověk chytneme na ulici, on jednoduchý může tě ublížit, ale dobrota ti neudělá. Protože tak jsme naladěni. Já vidím lidi, jak se ubližují jednoduchý. A krásné slova používají na to. Které já se fakt směju. Nikdy mě nenapadne takové slova, že jo. Abych někoho ublížil. Naopak. Existují lidi, kteří tě ubližují jinak. Tak moc tě má rád, že až tě dusí. I to. Musíme všechno udělat, měli bychom všechno udělat jako smířeně. Tam je ta pokora. Bez pokory nic neuděláme. To je pravda.
Скромност не, покора, to jsou chyby. Ta skromnost, překloníme hlava, nevím co. Tak příští rok my pochopíme, co je pokora. Proto budou ti lidé úspěšní, kteří zaslouží, já jsem to říkal před 2 roky, si pamatuju některé věci. A bude hodně nahoru a hodně dolů. Zlatý střed nebude, protože nevidíme žádného nikdy, ten zlatý střed. To i nahoru taky. Prostě někteří skrze transformaci už půjdou nahoru, ano. Že budou čím dál čistší a ti, co teda je čeká ještě to vnitřní peklo, ta vnitřní očistá, ano. tak se to budou odžívat. To je. To podle mě ta střední, ten zlatý střed, jak říkají lidé, tak se říká střed, že? Ano. To je schválně uděláno, aby lidstvo bylo nešťastné. Všude říkají plus a minus 2 věci. Dobro a zlo, 2 věci. Kde je ten prostřed? Všude. Nemůže říct, já ho neznám, ale nějak si ho vážím. To nejde, to už nefunguje. Buď ho máš rád, jsi ten člověk, nebo ho nemáš. Proto hodně tetkom rodinní vztahy končí. Já jsem to říkal, když si začnou ty vztahy, protože my potkáme někdy lidi z minulých životě. To je starý program. On už je zrušený, díky to, co nás čeká. Takže my nemůžeme se tlačit ten člověk, trápit, ponižovat sami sebe. Trápit ten člověk, držíme mu jeho budoucnost, protože chceme, my jsme rodina. Rodina tam není. Ten doklad není rodina, ten, co jste podepsali. Rodina je sem. No, proto všechny toužíme pro ta rodina, protože my máme kód, heslo na ta rodina. A to se splní, až když se vrátíme doma, u tatínek. Tady jsme u matka země. Ale my přesto to můžeme vyřešit důstojně a s láskou. Přesně. Myslím, rozchod a rozvod. Tak. Stále můžeme fungovat jakoby, aspoň energeticky jako rodina. Můžeme být slušní vůči tomu svým bývalému manželovi, manželce. A s láskou se jakoby transformovat tu budoucnost. To jsem a ne, super. že prostě pak to všechno rozsekat a zničit. No, ale najednou člověk pochopí i druhá věc. Co když žiješ 30 let s tím a nevidíš, že je takový čert? Najednou on ti ukazuje, že tě ublíží a zničí. Tak ten člověk je zlý, ty si nemohl být ten člověk. On ti ukazuje v ten poslední. A když je kamarád, říkáš, no, rodina je u nás, nie žijeme, každý je svobodný, jak chce, ale když se potkám s manželkou, nebo to, tam je furt ta láska. Přesně. A teď musíme pochopit i to. Co když jsme žili s falečný myšlenky, že super rodina, všechno, on začíná křičet, nebo ona, oni jsou zlí, tak vidíš, že ten člověk je zlý. A hlavně karma skončila, že? Ano, takže ano, to jsou všechny staré minulé programy, všechno už je pryč. Nemůžeme se schovat kdekoliv, nejde. Musíme odejít od té země a do dneska nikdo neodešel. I když ukazovali, že byli někde tam lidé, celebrity, nikdo nikde nebyl. My nemáme ta technika, aby jsme byli 700 km nahoru. Ty satelity, oni jsou kolem 1000 km, víc ne. Tam je galaktika, která nemá ten, jak to mám říct, ta energie, která je na Zemi. My jsme vytvořili stroj podle ta energie, co je na Zemi. Tam je jiná energie, tam to se zrutí, tam nepůjde. Zatím my nemáme to umělectví, nebo jak to mám říct, ty vědecké věci, aby jsme tam šli. Nemáme ta fyzika. Rozumím. Nedokážeme vyrobit takovou družici nebo takový satelit, nejde. aby... To všechno bylo montáži. Tam, jak jste viděli, Amerika, že byli. Nechci mluvit o ty věci, ale to všechno je manipulace. Teď začínají teprve, nejdřív poslali Američani, Wimbledon, to se říká už před 20 lety, Vanga to řekla podobně, že poslali ten Helios, aby našli ten plyn, aby se začínalo tady jinak fungovat. Protože Země, pokud Arabové moc dobře ví, pokud to dělají ještě trošku víc, ta Země nebuchne, oni to nechtějí. Každý Arab chce, aby byl bohatý, ne mrtvý, a bohatý. Takže oni teď dělají schválně možno tohle, aby začínali vládat, protože tam jsou, to je jasné, ale nepovede se, každý národ má svoje historie, každý národ, lidstvo nedovolí. Co tam nějaký pár arabských světí proti 10 miliardů půjdou a vyhrají, to nejde. Lidstvo jinak naladěno. Válka nebude ještě. Už máme, ne, že nebude. Ona už je, ale taková fyzická válka, myslím. My radši musíme skončit ta válka, co máme v sobě tetkom, než ta fyzická válka. Budou tam různé kataklizmy, budou věci, ale víc ne.
Rumenko? Řekl jsem něco špatný? Dobrý, protože Všechno já se dobrý. neslyším, já jsem napojený, takže Všechno dobrý. hodně informací a nevím, od kde mám začít, proto jsem si... Já se tě stejně znovu pozvu. Dobře, pokud chtějí lidé. Nestačí, když budu chtít já? No dobře, stačí, ale To víš, že jo. to je ono, co když my dva si mluvíme a někdo nás ne. Ne, my to stejně všechno děláme pro lidi, takže až se lidi ozvou, tak tě znova pozvu Dobře, samozřejmě. dobře. Což bude velmi brzo. A jenom pokud chtějí lidé, ano. A okamžitě přijedu. Teď je to tvoje služba, teď ty ani jinak neumíš, viď? No, umím. Všechny umí, ale to nepoužívám. To jsou programy. I ty to umíš, i on, všechny. Teď musíme se soustředit. Já a on. On je kdo? Bůh, že jo. Já a on. Takže všechny umíme věci, jenomže nezavíráme jedni programy zlo a používáme ty druhý. Každý může se rozhodnout, to je naše rozhodnutí. Víc ne. Každý může být naštvaný. Bůh taky byl naštvaný na lidstvo, protože jsme přeháněli. I když je Bůh taky byl naštvaný, že jo. Takže všechno máme. Jako rodič na zlobivý děti, viď? Tak, ale můžeme si rozhodnout, co budeme používat a co ne. Ti, kteří nechtějí, tak budou nutěni, protože žijí na zemi. Příroda se mění, všechno se mění. Moc děkuji. Já děkuju. Děkujeme. A kdybych řekl něco nesprávně, tak se omluvám dopředu. Ale já jsem takový direktně mluvím, že vím, co nesu potom, co bude, ale mě to je jedno. Já jsem se naučil to od Vanga. Ona vůbec celý kostel jako religie bylo proti Vanga. Všechny. Ona jim říkala 2 slova. Nechte mě, bych to postavil, protože po moje smrti půjdou tam lidé, celý svět půjde a tam se podívat. Ne o vaši kosteli. Já chci umřít. Tam ty papíři nedovolili. Ona trvala na to. I televize volala, všechno volala. Ona držela na to slovo. Takže víme, co oni čekají, ale stejně... A pro Rumenku, jak na tom vlastně bude církev dál? Teď má sice šikovného Františka. U nás má církev se zrúti. To je ta církev, aby vládala lidstvo. Ona bude dělat, bude zkusit Arabsko, Rusko, všechno možné. Nejde. Lidé si díky tomu, že nejsme soustředěni sami na sebe, přijde další religie. A to Rusko vymyslí, ta religie. Příští rok se narodí děti, které mají schopnosti. Že jo? Tam je velmi silná energie. A oni používají další svoje energie, aby přitáčeli větší a větší energie. Kuba už to udělali, Kubánci. Kubánci 90% léčí normálně rakovina, energeticky. Takže ale používají i jiné věci. Do 90%. Tam je i dobro a zlo. A Rusáci teď jsou trošku agresivní, můžou být, nebo, jak to mám říct, trošku budou vyrobit i negativní pocity u sebe, protože tam strašně rychle přijdou ty informace, tělo nezvládá. Tak to je normálně. Aby byli víc agresivní, jako odpojení, aby chodili, oni tak chodí. Prostě. Tam je jinak, tam je... Bůh je poslal tam další magie. Ne, že já miluju ruský národ. Ne, prostě mluvím to, jak to je. Oni fakt jsou velká sila. Jsou o tom žádná. Nikdo ji nemůže zničit, ani Amerika. Oni prostě čekají, aby lidi pochopili, ještě kolik kraviny udělá Amerika. To je. Jinak do dneska už Amerika nebude. Ne, ona bude, ale nebude válčit nebo dělat něco ve světě. Prostě lidstvo musíme, oni jsou chytrý, pak říkám. Lidstvo musí pochopit pár věcí. My spíme dneska v klidu, ale nevíme Rusáci, co dělají, aby byl ten klid. Takže víc neřeknu. Jenom musíme si uvědomit pár věcí. Dobro to nám pomůže, víc. To budu zvědavý, když za 50 let někdo kouká jako Vanga. A to všechno, co bylo a bude, jak budou lidé si vážit tebe a mě, že jo? Tak to ještě bude trvat. To budou nás pochopit v té době. Za 50 nebo 70 let tak. No už tady nebudeme, ale my Rumenku. No, ale Vanga taky jsme nechápali, za ty dvojčata tě chápeme, že jo? Tak, rozumíš? Já furt mluvím Vanga, ale pro mě ta je 100% jako. Ano. Já vím. Do dneska různý, ani já, jakýkoliv, tam prostě 100%.
Anka byla výjimečná. Který používal, ano. Jo. Víš, já mám ještě úplně na závěr, já mám v sobě takovou jakoby vizi, že každý kontinent, každý národ má svoji dharmu i karmu. Ano. A když udělal něco hodně špatného, musí tu karmu vyrovnat. O to víc se pak musí snažit, o to víc dobra musí udělat. A když jsi mluvil hodně o Rusku, ono ty posledních desítky, stovky let jako udělalo hodně, způsobilo hodně utrpení, hodně neštěstí. O to víc teď by se mělo snažit, aby to všechno vyrovnalo, poškodilo. Vlastně ještě do dneška to cítíme na sobě, že těch 40 let, který jsme byli vlastně v jejich područí, se na nás podepsali. Ano. Většinou bohužel v tom horším než v tom dobrým. Je tam i pár procent dobrýho. A mám radost z toho, když vidím, jak ten národ se chopí svého osudu a vyrovnává svoji karmu a snaží se prostě působit, prostě vyrovnat ty svý dluhy, který má vůči druhým. A Amerika to asi bude chvilku trvat, ta má ještě větší karmu. Ano. Tam má ještě... Protože chtěla ovládnout celý svět a ve finiši je ovládána ona sama. Francie taky musí být Já přesměrovaný. za svoji kolonizaci, já vím. Potom Anglie musí to samý. Švýcarsko to samý, potom bude Německo to samý, potom bude Polsko trošku bude... My máme ale obrovskou výhodu. My jsme vždycky byli děsně malými Češi a většinou jsme byli utiskovaný, utlačovaný, takže ty karmy moc nemáme. Víš co, tam, máme já štěstí, jsem říkal, viď? vy jste v programe, takže nic nebude, neutrální. Jo, Centrum neutrální, Evropa. jo. My jsme v tom středu. Jako jádro, centrum Ano. a všechno půjde dál. Tak. Máme, to je dobrý, viď? No to je super. Víš, proč jsi tady, viď? Kdybyste byli Němci, jako v centrum Evropy, to už světa by byl konec, že jo? Nebo nějaký jiný stát. Vy nejste agresivní národ, takže... No, my jsme Proto jste hodní. vybraní tady, rozumíš? Ne, Češi jsou hodní lidi. No jsou. Jenomže se bojí, aby ukázali to, protože každý Čech, co ukázal dobro, to už je na žebroto u vás. Za dobrotu na žebrotu, ano, to je klasický český heslo. Tak. Ale já stejně vím, že se to mění a bude to ještě lepší. Ano. Že si toho budeme všichni navzájem vážit a nebudeme se navzájem zneužívat. Kdo tady je trošku dobrý, hned je zneužit, hned je vydrancován, i to se mění a změní. To bude příští rok, ale. Ten se na to moc těšíme teda, víš, Rumenku. Ať se nebojí lidi, že bude válka, že co říkalo, jasně, v té době lidi to měli jako taková informace. Dneska jsou hodně paralelní informace, které tam je zmatek. Já například upřímně řečeno, nechápu, proč furt mluví Nostradamus to řekl, ale když se to stalo. Rozumíš mi? Stane se zemětřesení, ano, Nostradamus to řekl. Proč neříkají, Nostradamus udělal tohle, že 2000, nevím, který rok bude to. Proč to neudělají? No trefil tam, válka trefil, no každý to bude trefit, když čte Biblii. No nemusí mít schopnost, aby přečetl Biblii. Ale jestli si všímáš, po roce 2012 žádnému jasnovidci nevyšla jeho předpověď, protože se změnil vesmírný program, protože jsme dostali milost. Ani té Vanze se to nezměnilo. Ne. Ona předpověděla od 2011 do 2014 bude třetí světová, nic taky nebylo. Možnost. A Edgar Cayce úplně to samé, oni se docela i shodli. To je ten starý program, oni to řekli správně, podle starého programu to tak opravdu mělo být, ale ten nový program, čili milost pro planetu Zemi, vlastně to přenastavil, eliminoval, vyčistil všechny ty destruktivní programy. A my jsme si tím prošli úplně v klidu, v transformaci. Ano. Oni za to nemůžou, oni to udělali správně. Přesně. Jenom netušili tenkrát, že se to nahoře tak krásně Ale já změní. dneska můžu věřit na ta Vanga, protože ona věci říká i dopředu, které Ona se ve všem stávají. se strefila, Ano, ve všem. Ano. Celou jí mám pročtenou, zkontrolovanou, to je jediný, v čem se nestrefila. Po roce 2017 od té doby nic nevyšlo. Ano. Protože naštěstí. Přesně. Ale ona řekla, že bude nový samý svět, Case. že přijde nový svět. A možno bude válka, pokud lidi budou zlí. Ale válka bude, až když se zničí Sýrie. Tak to tam řekla. myslím taky psala. Ano. To je. Tam bude, až když se zničí Sýrie. Ne, ona psala, až když se zničí Sýrie, začne jakoby nový svět. Ano. Jako po té válce v Arábii pak bude líp. No. Se to všechno prý vyčistí skrz tu Sýrii. Přesně tak. Taky se tak děje. Jo, skrz tu Sýrii, skrz tu válku v Arábii se to vyčistí a pak bude líp. No. Tak to tam ale napsala. já jsem, na druhé straně mám obrovská radost, protože teď, co kdyby nebyli ti uprchlíky, to zlo bude ještě silnější. Oni jsou teď po celý svět a to oslablo to zlo.
musí jít nahoru, že jo. Oni když nejsou spolu, to zlo není tak silný. Oni utekli prostě, aby nebylo tak silný to zlo. To je taky v programu. To je pravda. Kdyby byli všichni tam, to zítra bude válka. Takže nesmíme se bát prostě. Bůh ví, co dělat. Ne, určitě on má jiný plán s náma. Pokud my tady v České republice. Tak. My tady říkáme v Čechách, že si hezky sedíme v teple za pecí. No i tak to bude. A pozorem to z okýnka. Tak to bude, nebojte se. Rumenko, moc děkujeme. Já děkuji taky. A máme tě všichni moc rádi. No, doufám a věřím. Před i za kamerama. Doufám a věřím. Děkuji. A co ti daří? I vám. Vím, že příští rok bude super. My si tě moc rádi ještě pozveme. Ano, pro úspěšní lidé jenom říkám, pro ty neúspěšní, to je... Takže lidé, buďte úspěšní. Ano, varovali jsme všechny, ne já, jako všechny lidé duchovně jsme varovali. Ten, který pochopil, bude žít v pohodě. Ten, který ne, tak to je jeho věc. Zlatý střed neexistuje, plus a minus, že jo. Dobro a zlo, tak. A musí být. Tak jo, děkujeme. Taky.